Dneska si zahrajeme hru, kterou hraje aktivně přes 100 000 lidí. No a ta hra se jmenuje Blade Ball. Ještě předtím, než začneme, si ale uděláme menší soutěž. No a to konkrétně o gift kartu v hodnotě 500 Robuxů. No a abyste těch 500 Robuxů vyhráli, tak vám stačí jenom pozorně sledovat tohle video, protože postupně v průběhu celého videa se budou zobrazovat části kódu právě na tuhle gift kartu. No a když se vám podaří najít a sestavit celý tady tenhle kód, tak máte 500 Robuxů úplně zdarma. OK lidi, takže já už se nacházím ve hře, no a tady tahle hra je trošičku jináčí styl, než co normálně hraju, že jo? Asi většina z vás, kteří mě znají z PC simulátoru, tak ví, že tady tyhle hry moc natáčím, ale každopádně tahle hra mě docela zaujala, protože teďka hraje strašně moc lidí, tak jsem si řekl, že ji vyzkouším. Včera jsem ji vyzkoušel, no a celkem mě to baví. No abych vám to jako ve zkratce vysvětlil. Máte tady vlastně pokaždé tady jinou arénu, no a v té aréně se spawnuje tady tenhle míč, jo, tady tahle koule. No a vaším úkolem je tu kouli takhle odrážet, no a vlastně se jí vyhnul. No a teďka vidíte, že jsem vlastně umřel, protože ten týpek ji taky bloknul, no a vlastně ta koule vybuchla přímo u mě. Ono to vypadá, že je to jednoduché, ale každopádně tahle hra absolutně jednoduchá není. Vidíte, že tady ti týpci jsou šílení. Ono se to pokaždé, když se to odrazí, tak se to vlastně zrychluje. Tady vidíte, že ta koule je na začátku úplně pomalá, no ale potom je to fakt rychle. No a když už jste poslední dva, tak to jako už začíná být trošičku intense. Schválně se můžeme kouknout na jedno zápas. Jsou tady teďka tři poslední lidi, no a až ten poslední nebo ten jeden umře, tak se podíváme, jak vlastně hrajou 1v1. No a tady můžete vidět, že už jdou na to, tyjo, no a jako OK, tohle bylo docela rychle, ale někdy ty zápasy jsou fakt dlouhé, no a někdy je to fakt jako epické ten zápas. Takže tady samozřejmě máte skiny, já mám tady tenhle nový meč, nebo spíše mám tady tuhle pánvičku, to jsem včera otevřel z tady téhle krejtky, no a ještě mám nějakou expozi, ale ta je úplně basic, takže jsem si nechal tu, co mám z začátku. No a ještě tu máme abilitky, já mám teďka abilitku vlastně, že můžu vlastně takhle dešovat, no a upřímně je to docela k ničemu. Jsou tady stokrát lepší abilitky, tu, kterou bych dneska chtěl získat, je právě z free spinu, nebo z daily spinu. No a já dneska mám jeden free spin, no a jeden si taky koupím za Robuxy, takže jsem zvědavý, co mi padne. Doufám, že mi padne nějaký ten šílený meč nebo nějaká ta abilitka, protože teďka je tam fakt šílená abilitka. A dělá to, že vlastně odrazíte ten míč o hodně rychleji než normálně. Teďka týpek mě zabil, ach jo. Jinak dneska mým cílem je dát alespoň další win, mám teďka 2 viny a 18 killů. Takže vidíte, že fakt v téhle, že teprve jsem začátečník a absolutně ještě neumím. Ale víte co, jdeme si zatočit tady tímhle spinem. Máme teda jeden zdarma, takže let's go, jsem zvědavý, co mi padne. A ty jo, OK, ty jo, padl mi tady tenhle meč, takže jdeme si ho rovnou asi equipnout. A tady tohle jsem teda jako nečekal, no tak to je paráda lidi, let's go, no tak máme tenhle šílený meč. Má to teda nějaké custom animace, když nevím jako co je tím myšleno, nebo jak se ty animace aktivujou. Ještě bych chtěl, aby mi padla tahle abilitka, která se jmenuje Rapture, nebo to, jak se to sakra vyslovuje. No a to vlastně dělá to, že máte o hodně silnější útok, takže jestli mi padne ještě to, tak budu úplně nejšťastnější. Každopádně to si otevřeme až po tady tomhle zápase, no a teďka se musím soustředit. Teďka mám šílený meč, takže bych to teoreticky mohl vyhrát, ale samozřejmě je to meč, jo. Není to skill, takže musím se snažit. OK lidi, to se nepočítalo, jo. Zrovna jsem se potřeboval napít, no a zrovna na mě vyšla ta koule, takže mě odbouchla. Takže to se nepočítá, OK, to se nepočítá. Mezitím si tady můžeme koupit další spin. Let's go, jdeme si to koupit za 50 Robuxů, což není tolik. No a schválně, co nám padne. Prosím, ať padne ta abilitka. To by bylo úplně skvělé, to. A škoda. Nevím, co je tady tenhle instant spin. Každopádně, OK, asi se to sekuje.
jinak. Teoreticky to možná znamená to, že za 30 minut dostanu další spin, ale každopádně nové kolo teďka začíná, takže jdeme se už konečně soustředit. Teďka mi to i ladí k tomu meči, tyjo, tady tahle mapa. A strašně by mě zajímalo, jak vypadá ta animace, když se to odrazí. A OK, vypadá to dobře, tyjo, takový prostě oheň z toho vyšlehne. Tak, znova si to zkusíme, ale jako ten meč vypadá fakt dobře, tyjo. Jsem fakt rád, že jsem ho dostal z toho spinu, protože si myslím, že na to není úplně největší šance, protože to je jedna z těch lepších věcí, co vám tam může padnout. Můžou vám tam padnout coiny, no a potom ještě ta abilitka, no a samozřejmě ještě ten instant spin, ale na ten meč bude podle mě menší šance než na ty coiny, takže jsem fakt šťastný. No a let's go, tyjo, jdeme to vyhrát, lidi, jdeme to teďka vyhrát, protože s tímhle mečem se mi musí začít lépe dařit, si myslím. Tak, let's go, ty tady máme fight s typkem, tak a ne, tyjo, já jsem to zmáčkl moc pozdě, ach jo. Jako fakt tahle hra je o timingu, no a když se to naučíte, tak v téhle hře budete fakt dobrý, ale já v téhle hře určitě ještě fakt dobrý nejsem. Ale víte co, ještě mě láká tady tenhle jeden spin, takže jdeme do téhle hry, tady ještě 100 robuxů, dohromady 150 robuxů jsem to dodal, což není jako moc, ale no jako je to docela zbytečné. OK, padly nám tady tyhle coiny, takže alespoň nějaké coiny navíc, ale to je asi nejhorší, co mohlo padnout, ne, nejhorší je těch 250 coinů, ale nemůžu si stěžovat, padl mi ten meč, takže dneska jsem s tím wheelspinem spokojený. Potom se ještě ukážeme, co tady jsou všechno za abilitky, které si můžeme koupit. Samozřejmě ty abilitky si můžete kupovat za tady tyhle penízky, které jsem právě dostal z toho spinu. No a ty penízky je docela jako těžké našetřit, jo, neříkám, že je to úplně nejjednodušší, ale zároveň to není jako nic těžkého, když tady tu hru hrajete aktivněji, takže si myslím, že je to dobře vymyšlené. No a ty OK, zase jsem ty dostal a jo. Mě se dneska absolutně nedaří. Každopádně tady máme teda ty abilitky. Já mám teda tady tenhle dash. No a to už jsem vám vlastně ukazoval. Potom je tady super jump, nějaká platforma. Potom je, že jste neviditelní, no a vlastně ten míč vás nemůže targetovat. Potom je tady nějaký Thunder Dash, nějaký lepší dash, Shadow Step, Wind Cloak, Force Field, je toho tady fakt hodně. No ale ta nejlepší abilitka je prostě ten Rapture za mě, no a ten bych strašně chtěl a ten se dá získat jenom v tom kole štěstí. Jinak všechny abilitky ještě kromě tady tohle Face Bypass se dají koupit vlastně za ty coiníky, jak můžete vidět. Takže není to úplně pay to win hráč, což se mi líbí. A víte co, můžeme si tady ještě koupit tady tuhle krejtku s těma expozema, protože ty expoze ještě žádné nemám. A máme teďka Lightning, OK, tak to si asi equipnu. Takže máme tady Lightning Green, Lightning Purple, no a normální, takže já si dám asi tu fialovou. Zkusíme ještě jednou štěstí, jestli nám nahoru nepadne něco lepšího, myslím si, že nepadne, ale uvidíme. No a padlo nám úplně to stejné, jo, to no nevadí. Můžeme si potom ještě otevřít další, protože mám tady nějaké koníky navíc, jo. Ale teďka už bych konečně mohl vyhrát alespoň jednu hru, alespoň jednou se dostat do 1v1. Tak OK, teď to vypadá dobře, ale jsem tady, nebo spíš byl jsem ve fightu s typkem tady, ale to teďka je to nebezpečné, jo, já jsem zrovna použil ten blok předtím, já jsem myslel, že to letí na mě. Jako fakt není sranda, když se ten míč zrychlí, tak je to fakt strašně těžké ta hra. Ale jdeme otevírat další kreditky, protože mě to baví otevírat kreditky, to je prostě super. No a máme zase tu expozitu, tu zelenou, co už máme, já chci něco nového, tyjo, něco lepšího. Ach jo, prostě další zelená, tyjo, já chci něco dobrého, prosím. No teďka máme sice normální modrou, ale to já nechci normální, já chci nějakou úplně šílenou. No a vypadá to, že absolutně nemám štěstí, takže na to asi kašu. Jinak taky tu je ještě pro server, když máte 50 a víc vinu, tak můžete jít do pro serveru, co si myslím, že je docela dobrá věc, že jo? Protože potom lepší hráči se můžou ještě zlepšovat s tím, že hraju s dalšíma lepšíma hráčema. Ale upřímně chybí mi tu ještě nějaké krejtky navíc, tyjo. Třeba nějaké drahší podle rarity, to by bylo dost cool. Zatím tady jsou jenom dvě, no a to je jedna s těma expozema a druhá s těma vlastně mečema nebo skinama. No a z toho je jedna za robuxy a jedna je za ty coiny, což je škoda, podle mě za robuxy to úplně být nemuselo. Ale zase je fajn, že ty za robuxy nemají nějaké lepší věci, ale mají jenom trošku větší šance. Takže to je za mě fair, když chcete větší šance, tak prostě si musíte zaplatit robuxema, no ale můžete to úplně v klidu taky získat z těch úplně normálních.
Tak teďka tady máme nějaký tyho sword fight s tímhle typkem a to doufám, že se mi ho podaří zabít a zase se mi to nepodařilo, ale já jsem fakt špatný v téhle hře. To furt se mi nedaří získat něco dobrého z tady téhle krejtky s expozema tyho a no máme prostě úplně obyčejné expoze, ach jo, já tady utratím úplně všechny koiny a nic mi nepadne. Tak, poslední spin snad padne už něco trošku zajímavějšího tyho než ty úplně basic, ale nepadne, ach jo. Tak, ale každopádně tu teďka méně mluvit, no a více se soustředit, takže snad teďka se dostanu alespoň do top trojky. Tak někoho jsem tady i zabil, tyjo, chudák typek, asi to úplně nevychytal, tak zase je na mě míč. Tak teďka mám další fight, tyjo, no a začíná to být intense, a ok, nevyšlo to na mě. No a jsme v top trojce, let's go, teďka to fakt chci vyhrát, zkusíme nějaký triček, neskusíme, ale já jsem chtěl dát dash. No nevadí to, dneska se mi moc nedařilo, nedal jsem ani jeden win, ale dal jsem alespoň 3 killy. No a hlavně jsem získal tady tenhle šílený match, za který jsem jako fakt dost rád. No ale každopádně pro tohle video by to dneska bylo všechno. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentářů, jestli jste tuhle hru hráli už taky. No ale já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.